Ahoj přátelé a kamarádi, já vás zdravím u Europy Universalis 4 EU4 v Kongu. Vracíme se do téhle rozjetý série, protože máme 1670, takže jsme, to je kolik, 130, takže jsme v polovině hry, víceméně. A uvidíme teda, co tady tentokrát budeme schopni udělat. Já jsem si dal trošičku pauzu od předchozího natáčení, pár dní, takže jsem samozřejmě pozapomněl, co přesně konkrétního tady chci dělat, ale dáme si to nějakým způsobem dohromady. Řešil jsem tady drobný technický potíže s jedním z fanouškovských modů, takže snad bude všechno v pohodě. Já si tady vytvářím spy network na Marrakeš, aby jsme ho mohli rychle dobít. Je to jedna provincie, tady bych asi nic neřešil a vytváříme si teda spy network u Mameluka, uvidíme, co si bude teda schopnej Mameluk kousnout od té Etiopie a ten zbytek mu samozřejmě sebereme. Kdybychom se dostali nějak k Otomanovi, tak by to bylo skvělý, ale já se obávám, že Otomany v tuhle chvíli tak silný soupeř, že se nedá z naší strany samostatně porazit a musíme čekat, až ho ukouše to Rakousko. Postupně. Jediné, co je trošičku blbý a nebezpečný, je, že to Rakousko si může vzít jednu z těchto tří provincií a to by byl velký problém. To by v podstatě byl konec hry pro mě, protože bych nebyl schopný splnit ten achievement. Protože Rakousko je v alianci se Španělskem, takže to je to nejhorší, co tady nebo pro nás představuje jako hrozbu, řekněme. Francii jsme samozřejmě dobili ten zbytek, takže je to v pohodě, ale Portugalci nás taky nemají rádi a od těch chceme provincie. Takže teďka vlastně na té severní straně Afriky, ať už je to Otoman, ať už je to Tunis, nebo Španělsko a Portugalsko, jsou všichni proti nám. A dokonce i ta Francie. A Francie bude asi pravděpodobně i proti Provence, no naštěstí není, ale a Independence mají guaranteed, takže aspoň teda něco. Aspoň něco máme tady dobrýho. Že ta Provence může v něčem málo trošičku pomoct. Ale dobrá ta situace rozhodně není. A se podívám, jestli mám Francii jako rivala. Mám. Já jsem právě přemýšlel o tom, že bych tu Francii změnil na toho Otomana. Francie má rivala Španělsko a Rakousko. A teď je otázka, kdo by mi pomohl proti Španělsku víc. Já bych totiž mohl časem udělat to, že se vykašlu. Čekajte, jak já bych to musel udělat? Ne, já bych musel zrušit Španělsko jako rivala. Jenže to by mi nepomohlo s Francií. Mně by se totiž strašně hodilo, kdybych mohl být spojenec s Rakouskem. Jenže s Rakouskem já nejsem spojenec kvůli tomu, že mají příliš diplomatický vztah hlavně a hlavně kvůli tomu, že jsem rival s tím Španělskem. Takže to je takové nepříjemné. Takže do doby, než by se nějakým způsobem rozebralo HRE, nebo prostě by se to tady nějak přelouskalo, tak je to v podstatě nereálný, protože Rakousko si bude udržovat dobrý vztahy s elektorama a bude tam mít navíc to Španělsko, takže tam my se nedostaneme. Kdo by mi teda jedinej mohl víceméně dost pomoct, tak je Rusko, ale Rusko je pro mě zase moc daleko. Neutral Atrit. Attitude, jasně, Congolese Navy a Army Strength. A kolik máme vztahy? Plus 67. No, ale já se tam nedostanu nikudy. To je blbé. Takže co se týče Otomana, tak tam budeme zkrátka muset čekat, až ho Rusko s Rakouskem natolik ukouše, že pak třeba snadno na něj zaútočíme někdy v budoucnu a sebereme mu ty tři provincie.
Horší je ale co s tím Španělskem právě, no, a Portugalskem. Portugalsko bych právě přemýšlel tenhle díl, jak vyřešit. Ale otázka je, co to Španělsko? Protože jak vidíte, tak oni mají strašně silný soupeře. Teda spojence a tím pádem naše soupeře. Udržuje si Rakousko, udržuje si Portugalsko. Portugalsko my zrušíme, to není problém. A Rakousko, na Rakousko by se pak dalo sázet jenom v případě, že bude ve válce s Otomanem. Papežský stát už by pak nebyl takovej problém. Jak vidíte, 265 tisíc není zrovna málo. A to vypadá, že možná... Armády teda tady nevidím, ale možná někde se připravuje, nebo je to kvůli té válce tady. Madias, což je v Malajzii. Naštěstí garantuje tu Provence, což je pro nás trošku výhodný. Takže tohle by byla, to Portugalsko by byla asi jedna důležitá taková věc, kterou si chci tenhle díl věnovat. A jakým způsobem my se dostaneme k tomu Portugalsku, aniž bychom si ohrozili vztahy s těma dalšíma. Samozřejmě hrozí to vždycky, neříkám, že ne, ale ta možnost je v podstatě jediná a to je skrz kolonialismus. Takže my budeme muset najít, přátelé, nějaký místo, kde si uděláme kolonii a vyhlásíme portugalský kolonii válku a tím pádem do toho natáhneme to Portugalsko, který nemá tolik vojáků. No a nabízí se tady tenhle ten ostrůvek, já přesně teďka nevím, co to je, Borneo, možná Borneo, nejsem si jistý, jak to tady je, Java, Bali a Borneo, že to jsou tyhle, měly by to být nějak tyhle ty tři, tuším, ale nejsem si tím 100% jistý, jestli to někdo z vás víte, napište mi do komentáře. A já si budu potřebovat udělat někde tady nějakou kolonii, aha, je to daleko. Ideálně nějakou kolonii a udělat si nároky tady na Austrálii. A já můžu udělat. Aha. Ale musím za to utratit. Aha. Já bych za to musel utratit Monarch Pointy. Kolik má? 15 tisíc, takže stejně bych tam pak musel poslat jednu docela velkou armádu. No, kolonii mám jenom jednu, takže to je v pohodě. Takže bych mohl začít dělat ještě kolony teda tady a vytvářet si spy network potom na Portugalce, ale k tomu potřebuju ještě jaksi diplomaty. Já jsem si všiml, máme 90%, tak jsem asi rovnou pošleme. Já už jsem tam měl poslaný, OK. Jsem trochu zapomněl na to. A tohle to by se s Portugalcem tady vypořádalo, tohle taky, takže ty žoldáci můžou odejet směrem sem, aby jsme potom rychle sundali toho mameluka. Tohle nic nechci, vyděláváme kolik? 80 dukátů měsíčně, to je dobrý, to je dost dobrý. Tady máme... ani nevím, proč tady mám. A 7 transportů, který vylepšíme. Aby přežili tu cestu a vyrobíme jim teda 7000 vojáků, který bychom převezli. A nevím, jestli to bude stačit, ale mělo by tam. 5 až 7 tisíc většinou stačí na všechny kolonie teďka už. Že ta kvalita té armády je tak vysoká, že to je v pohodě. 5, 6, 7. Takže tohle bychom měli. Určitě bych doplnil tu armádu ještě tady tu, to je logický. Že jsem od toho, nebo tuhle to je jako zbytek, co jsem vyčlenil z těch dvou. Takže určitě tohle. A jak dlouho to trvá? 50 dní a než se tam pak odvezou.
Ještě než se opraví ty lodě, to je tak půl roku, takže já ještě můžu nechat toho kolonistu tady zatím. A to je asi všechno. Asi bych měl něco možná i stavět. Koukám, že tady můžu stavět lepší temple. Nejlepší trade. To by bylo asi záhodno. Já se musím podívat, kolik vydělávám z čeho. Nejvíc vydělávám právě z tradeu a z produkce. To je 390, ale bylo by to upgrade, takže by to nebylo tak drahý. 310. Tohle by za stolik nepřidalo, je to stejně drahý, takže to se úplně nevyplatí. A z té produkce tady teda něco málo, to bych udělal jako poslední. Tře manufaktury nemám. No. To bych asi úplně neřešil teďka. Jsme postavili až potom časem. Starforty já jsem stavěl naposledy, to tady vidíte, že ještě necelý tři roky se mi budou stavět ty forty, takže to ještě máme čas. A já potřebuji tady nějaký prachy, akorát tady na vojáky, na pár vojáků. No a jestli budeme bojovat s Portugalskem, tak to bude ale znamenat, že budu potřebovat i nějaký lodě. Kolik oni? 35 velkých lodí, 77 lehkých. No. To je teda pěkný, no. Že já budu potřebovat postavit lodě, ale na to budu potřebovat asi i námořníky. Jo, začnu stavět hlavně námořníky nejdřív. Protože budu potřebovat velký lodě a budu jich potřebovat hodně. Mám 8, jo, 8, co někde skautujou. A budu jich potřebovat tak... Můj odhad je tak 50. Protože Portugalci budou mít určitě lepší kvalitu toho námořnictva. Takže těch 50 je pro mě takový aspoň snad konkurenceschopný. A to je 50 krát 75, ježiš, kolik to je. Nechce se mi to z hlavy počítat. Takže si tu vezmu takhle chytře mobilní telefon. 50 krát, kolik jsem to říkal, 750. 37,5 tisíce námořníků. No, tak to zatím teda zdaleka nemám. Takže než začnu stavět ty lodě, tak začnu stavět nejdřív ty budovy. Ještě mi tak napadá, když už jsme u stavění, tak jestli bych nemohl postavit... nějaký velký projekt. Tady máme to Timbuktu, který já jsem chtěl postavit určitě aspoň na ten druhý level. Protože tam je technology cost. Teď nevím, jak my jsme na tom vlastně s institucí, sakra. Tady, manufaktury. Jo, manufaktury mám embracenutý, takže to je v pohodě. A na Enlightenment máme 30 let. To je v pohodě. Takže tohle to bych chtělo vystavit, ale to je 2,5 tisíce dukátů. Ale bylo by to se sakramensky dobrý. Co tady pak máme? Tohle se nás netýká. Tohle je Global Modifier. O moc lepší než máme, asi úplně nechci. Takže tohle zatím nechávám. Tady je dalších minus 5% technology cost. To v té kombinaci s tímhletím už je to minus 10% a to je hodně dobrý. Kyvola se nás asi netýká, my nejsme muslimové. Tohle koptik, tak to se nás taky netýká. A pyramidy.
One of the following must be true. Takže jedno z těch dvou, all of the following a all of the following. Jsou tady dvě, já to tam nemůžu přejet myší, abych vám to ukázal, ale máte tam vlastně dva odstavce. All the following must be true a all the following must be true. A jedno z toho já musím splňovat. Přičemž to první je has owner's religion, takže to musí být moje víra. A is in pagan religion group, to znamená, že to musí být v pohanský víře. A vzhledem k tomu, že my jsme pohani, tak stačí vlastně, abychom tuhletu provinci překonvertovali na fetišisty. A nebo to druhý teda, že culture group je Levantine, což jsem zjišťoval, je ta oblast tady Arábie. Vím, že jsem to minule řešil, a nevím, jestli zrovna kvůli tomuhle tomu, nebo kvůli něčemu jinému, ale vím, že jsem řešil Levantine culture, co je, tak je to vlastně arabský poloostrov plus Egypt. Takže tam to logicky to odpovídá. A nebo ještě, co tady je, accepted, jasně, takže buď máte svoji kulturu nebo akceptovanou a musí to být z Levantine. Což já ale nesplním, protože nemám culture group Levantine. No. To znamená, že já tuhle tu provinci budu muset překonvertovat na fetišisty. A to udělám jenom tak, že z tohohle toho uděláme stát. Takže já to statenu. Bohužel to musím teda ještě kornout. A nebude to zrovna levný. 94 je sakra dost. Ale nevím, jestli to bude stačit. No ono se to tam teďka neobjeví, protože ještě není autonomie, vole. OK, tak to chvilku necháme a uvidíme. A to bychom řešili teda až posléze. Ale bylo by to dobrý, takže nejdřív určitě teda to, nejdřív ty pyramidy, protože Advisor Cost a Equilibrium se určitě hodí za tu tisícovku. Myslím si, že potom by to počkalo. Udělali by se pak tyhle dva monumenty, který máme, Timbuktu a tady něco dole, už nevím, jak se to jmenovalo. To by nám zlevnilo technologie a ve chvíli, kdy já už bych měl ty technologie tak drahý, že už by to nešlo ani, tak bych pak začal vystavovat ty pyramidy na druhý level, abych měl naopak ty ideje. Protože než bych to postavil teď, na druhý level, tak je to 3500 dukátů a ještě dost času. A já sice mám otevřený ideje, ale tam, než bych se dostal, tak bude dávno konec hry, takže... Takže tenhle ten díl bude hlavně o Portugalsku, Mamelukovi, překvapivě, a snaze teda tohle překonvertovat a samozřejmě ještě... Samozřejmě, ježiš, já už jsem tam na cestě. No tak vydrž, už jsem na cestě, pro boha. Takže tohle a pak se uvidí, no. Ten Marrakeš samozřejmě, ale to bude taková rychlovka jenom. Takže tady jenom počkáme, až se nám udělají ti vojáci. A než se mi opraví ty lodě, to je 10% za měsíc. Takže to jsme v pohodě. Naštěstí těch Monarch Pointů vydělávám docela dost a konečně se mi taky podařilo, no, to by šlo. Konečně se mi taky podařilo dohnat ten zbytek světa, což je dobře. Ještě přemýšlím, jestli, jako, že by šel samostatně Tunis sundat. Jo. A... 72 na 2 roky, local unrest, úplně v pohodě. Tak, Cairo máme teda tohle. Ježiš, oni už se přestěhovali zase dál. Tak. Takže máme nulu a teď je otázka, jestli by to teda šlo překonvertovat. Nešlo. Totál je minus 1,4,
Takže potřebuju aspoň toho poradce na Missionary Strength. A ten tady zrovna je, ale jenom jedničkový. No dobře, no. Já to teďka udělám, protože to nějak extrémně nepotřebuju, ten Monarch Point. Tak to udělám takhle a... 166 měsíců, jo. No dobře, no. Tak to teda začneme takhle konvertovat, když už můžeme aspoň. Ale žádnej velký zázrak to teda není. Mezitím se mi dodělala kolonie, to je super. To je super. Já tady založím ještě novou. To je v podstatě asi jedno kde. Infantry cost, cavalry cost, au. Špatné železo. Tak, v Provence jsme teda zlepšili Rebel Cross the Borders, jo, to se musí vyřešit tady. Ježiš, to jsou další rebelové, kolik jich je? 13, to ještě půjde. Trade Steering, Spanish... Kolik mám merkantilism? 21%, to není moc. A vím, že nás právě Španělsko jako strašně nesnáší, jo, ale... Minus 120, minus 100, minus 150, těch 20 to nezachrání, takže já si vezmu radši těch 20 navíc. Tohle to je teda bolestivý. Au. Agenda, aha, výborně, no ani nevím. Manufaktura v Pembě, aha, tak to jsem splnil, tak to je dobře. Aspoň něco. A co se týče teda estates... 73 za 3 roky, OK. Tak já si vezmu dietku. Co tady máme? Local Missionary Maintenance. Sharkia fetishistická. Aha, a gain 3 Inquisitor, výborně. Tak to v tom případě vezmu. A vezmeme toho trojkovýho. Jo, ale to je asi až to splním. Tady. Sharkia 59 měsíců. Že já zruším tohle a děláme tohle. Akorát nechápu, já jsem se možná blbě přečet, já myslel, že to už bude v průběhu, ale není to v průběhu, bude to až potom, až se to splní. To nevadí, tak si zatím necháme toho jedničkovýho, aby to pokračovalo dál. Jo, já vím, já potřebuji pár měsíců doplnit tohleto. A tady kolonie teda je, takže já si vezmu toho kolonistu, sakra, kde to bylo? Tady. Toho kolonistu zpátky. Příští měsíc. Tak. Dáme recall. A teď musíme najít nějakou provinci, která je v dostatečné vzdálenosti, abych mohl udělat tady nějakou kolonii. Jo, musím počkat. Jo, tady to teda jde, tady už ne, takže uf, tady to vyšlo dobře. A teď je otázka, jestli sem nebo sem. Tady to bude lepší, tady mám možnost vytvořit si nárok tady na ten záliv. Tak a musíme doufat, že se nám tam někdo nevysemení. Já tam můžu rovnou poslat, počkat, jak dlouho tam pojede, 238 dní. A s loděma tam pojedeme. Počkat, já ještě to tady nastavím. A november 1670. Cože? Jo, ono to ukazuje, ale... Ono to ukazuje akorát tu první provinci. Aha, tak to nic. Čekaj, to spočítáme. 1, 2, 3... Zhruba 4 měsíce. Si počkáme, až tady bude 120.
pak je tam pošlem. Abych zbytečně teďka neumíral na moři, protože já když se pak nemám kde vylodit a ty lodě nemají kde zakotvit, tak tam pak ty lodě se zbytečně rozbíjejí a to já nechci. Takže to je ten důvod. Je, 1965, to už taky mohlo být. Takže to je tip-top, no je to málo vojáků, já to budu potřebovat doplnit samozřejmě. Alespoň jsme se teda zbavili těch separatistů. Tady Mameluk to okupuje, má trojkovýho generála. Dobře, že se ho zavčasu zbavíme. Takhle. Aspoň 20, aby tady bylo. Tak. A 92, to už si myslím, že vyjde. Takže sem. Tak, ty jsou na cestě. Já si tady vytvořím teda nárok na Marrakeš, kterému obratem vyhlásíme válku. Taková rychlá válka jenom. A vytvoříme si nárok tady na Mameluka teda. Tak je dost důležitý, abych mu pak mohl obratem vyhlásit tu válku. To by bylo takhle, no, Štekwipe, to je jasné. A začneme vylepšovat vztahy. Mě tam štve ta Francie, já ji tam asi už nebudu chtít právě. Já tohle to možná změním. Jo, já to nemůžu změnit, když jsem ve válce. Sakra. Merchant. Obchodníček, tak kde ještě nemáme obchodníka? Tady jeden je, tady je, tady by se asi přehažilo málo, tady je. Takže buď tady vybírat, ale 20%. Tady by šlo vybírat, anebo posílat dál spíš. Takhle, budeme transferovat tady dolů. Pak bychom vlastně převáželi i tady odsud sem, možná. No, tady by se možná mohlo i vybírat, no až se to potom dobije, tak tady taky vlastně by se dalo převážet spíš. No, uvidíme. Na to je ještě čas, než se k tomu dostaneme. A Marrakeš nás ještě stihnul vydrancovat, no tak to je skvělý. Trouba. Tak co? Už jsme tam, výborně. Tak přesuneme rychle ty armády a zakotvíme. No. Skoro 3000 lidí na to umřelo. Nepříjemné. A Indian Trade Company. Jo, to je, že jsem tam teďka založil vlastně obchodní společnost, tak tím získávám krásných 200 dukátů a jednoho merchanta navíc. Paráda. Tak to hnedka využijem. A tady vidíte, že 8 posílám dolů, což je fajn. Tady bychom posílali dalších 7 a i když by to bylo přes procenta, tak je to furt lepší, než ale posílat to tady a tady. Takže já ho pošlu asi sem. Nechce se mi to nějak zbytečně už měnit, necháme to asi takhle. No, moc se to nezlepšilo, co? To je co? To je Etiopie. Takže kdybychom to dali tady. Tady. Uvidíme, co to udělá tady. Tak tam je konec. No, to už je lepší. Takže tohle to jenom takhle v rychlosti. Dobrý, jenom Mameluk, tak to nám nějak zvlášť nevadí. Kornem to. Vidíte, že vydělávám docela dost dukátů, což je fajn vidět.
Takže prachy na to jsou. Přemýšlím právě, jestli jako nutně potřebuju proti tomu Portugalsku teďka postavit tolik lodí, když stejně nemám námořníky. Pro mě by bylo teda důležitější asi teďka spíš začít stavět takhle hromadně budovy na námořníky, ale i tak to podle mě nemůže vystačit. To je blbé. Přemýšlím, jestli jsem teď neudělal chybu. Bych se na to vykašlal. A dobil je prostě po zemi. To možná bylo výhodnější. Tak, trus s Portugalskem vypršela. My se zbavíme tohodle. A začneme dělat nároky... Spy Network, protože vždycky, když chcete dělat Spy Network, nebo chcete dělat nároky v koloniích, tak vždycky musíte vytvářet Spy Network v tom jeho lídrovi, na tom Overlordovi, takže v tomhle případě na Portugalsku bych já tady mohl vytvářet takhle Fabricate Claim. A je zajímavý, že já když tady mám tu provincii, tak ten claim teďka fabrikovat nemůžu jenom za ten admin. Což je dost zvláštní. Ale je to asi daný tím, že když tam tu provincii prostě nemáte žádnou, tak vás to stojí jenom admin, což bychom mohli potvrdit třeba tady. Ne. Není to tak? Tak to je zvláštní, že... To je zvláštní, že mě to předtím šlo jenom za admin pointy a teď už to nejde. Tak se tak sám sebe začínám ptát, jestli jsme náhodou neobjevili... jestli jsme náhodou neobjevili bug. Protože takhle to vypadá, že jo. Zajímavé. Ale tady už je konec s mamelukem. Medry Bahry se vypustilo. A Hadramut. Cože? Hadramut. Je to prostě Hadramut, pro boha. Zvláštní název. No a to znamená teda, že já teďka zautočím na mameluka, dokud nic nemá. A dobijeme ho. Zase jako není moc co řešit. Tady si počkáme, kam pojede s těmahle 5000. Což si bude možná dost pravděpodobně jeho celá armáda. Tak nevím, jestli se mu to bude počítat jako Black Flag, když pojede na naší provincii, nebo ne. Bude, je to dobrý. Akorát jsem si měl převrátit ty vojáky. Protože já mám děla tady a tady to jsou žoldáci, takže s těma nemůžu teďka nic dobít pořádně. Zajímalo by mě jako kam s tím jede. Jo takhle, on možná jede do prázdné provincie a pak když se vrátí, tak by mu... Ne. No tak nic, no, ale i tak tam za ním musím jet, protože tady žádná armáda není. Tyjo, tady se sáčkuje otoman, to mě trošku... Je von válčí se ty opí, o tohle to asi pravděpodobně. Já si tam pošlu tuhletu armádu. O, mohl jsem taky zapnout Force March, no ale to už je teď jedno. Protože já to chci takhle vyměnit. Poslat tuhle armádu z žoldáků sem. Ne, jenom tu žoldáckou. Ty zůstaň tady, tak. Tu žoldáckou armádu pošlu dolů. Ten zbytek za mě dobili vazalové. A... Dobiju tohle. Já teď jsem právě přemýšlel s tím Portugalskem, ještě když se tomu vrátím. Že...
Já asi stejně nebudu mít dost námořníků, děkuji. Já stejně asi nebudu mít dost námořníků na to, abych mu tady konkuroval počtem lodí. Já prostě zkrátka nemám kapacitu na to, abych postavil 50 velkých lodí. Takže si spíš říkám, že pro mě bude jednodušší posílit tu ekonomiku země tím, že budu stavět radši standardní ekonomické budovy. Okay. Tak to je konec, 100%. No. Než jako budovy, které já vlastně v reálu nepotřebuju. Tak. Ještě bych mohl zrušit... Jo, ale to musí takhle. Takhle. Spoustu těch claimů, aby tady zbytečně se pak nějak někde taky neobjevily zase zpátky. To je všechno, jenom to Cairo tam zůstane. To je trochu nepříjemný, ale s tím jsem ochotnej žít. Tak. Takže, Mameluk je fuč. A Medry Bahry. Ausa. A Ausa je taky jenom s nima. No casus belli, no to je pěkně pitomý, ale... Hej, taky co? Ne, tady máme conquest na tohleto, takže to je dobré, toho využijeme. Rychle se je tam přesuneme. Zas tam bude aggressive expansion teda, to mě trošičku trápí. Ale aspoň je budeme mít z krku. Tady už bych si mohl vytvořit teda nároky, koukám na tohle. A... Tak jsme se dočkali, že Rakousko se Španělskem zaútočilo asi na Otomana, který válčí s Etiopií. Jo, a dokonce křižácká výprava, tak kdo v tom všechno je? Pozvím se to jak takhle. Otoman, Biapas, Davasir, Jemen a Tunis. To jsou vlastně všichni jeho spojenci a tady teda, jo, tam všechno je. Polsko ještě, Mnichov, Raguza, Španělsko se svýma koloniema všema. A to je všechno, plus potom teda ještě ta Etiopie tady. No, obávám se, Otomane, že tohle úplně nezvládneš. A teď je otázka, jestli bych toho neměl využít. Vykašlat se tady na Medry Bahry a Ausa, to se vždycky pak může dobít. Ale jestli bych toho neměl využít proti tomu Portugalsku. Tady si poslat armádu a tady si ještě poslat armádu. Protože Portugalec tady drilluje, kolik má? 69 000 vojáků má. Samozřejmě plus musíte brát v úvahu samozřejmě i jeho kolonie. Takže tady, když to vezmeme třeba takhle, bych se útočil tady, tak by ho bránilo. Ne. To takhle předělali, jo. Tak to je pěkně blbý teda. Oni to totiž počítají jako útok na toho overlorda, tak to znamená, že to museli změnit. Protože jestli se nepletu, tak dřív to bylo tak, že ho bránil jenom ten overlord. Tak to je pěkně pitomý. Takže my musíme jenom doufat v to, že by třeba vypadly ty Britové s tím Španělskem. Což ale Španělé možná, jo, ale Britové asi úplně ne. Jo, tady vidíte, že to je v podstatě úplně stejný, takže... Tak to je trošku pitomé.
No tak dobře, v tom případě zase změna plánu. Změna plánu. Slibuju, co jsem slíbil, odvolávám, co jsem odvolal. Jesus. Ach jo. Jedině jako využít, teďka ty příležitosti, počkat si, co se stane s Otomanem a zkusit vlastně zaútočit na toho Otomana. Nejsou to úplně tak strašlivý čísla. No. Jo, já tam nemám nároky na něj, jo. Aha. No dobře, no, tak v tom případě Spy Network. Jo, vlastně jo, oni nejsou Evropani. A už mě to trklo. Že já díky tím mesím jsem získal vlastně nároky na provincie, které jsou Evropanů. Takže já si tady budu muset vytvořit nároky. Což by ale nemuselo být tak špatně, jako, nebo nemělo by to být tak těžký, nebo tak dlouhý. No dobře, no, tak uvidíme. Stability modifier, fetish is ok, jo, 50%. Jo, mě tak napadá podívat se. Jo. No, je to tenhle ten plus dvojkový, vidíte, stojí jenom 2,9, když to standardní 5,8. Je to aspoň něco, ale já potřebuju hlavně tohle, no, dodělat. Je to jede set sakramensky pomalu. Že by, jo, skončil. A breaking, já mám s ním ještě trus. 79, aha. No, tak ten Otoman to tady velmi rychle ukončil, protože sám asi pochopil, že ty armády bude potřebovat teďka jinde. Trošku pro mě zvláštní, že je veze tudy. Asi je veze rovnou do Tunisu, by ho bránil. Ale bohužel mezi tím přichází o veškerý území v Turecku. Takže ta válka může trvat poměrně krátkou dobu. Takže já můžu zaútočit tady. Zítko Belligerent tyhle. Dobít je. Že jo. Jdeš sem. Etiopie je bránit nebude, takže toho se bát nemusíme. To bude nějaký štáken wipendo akorát. A tady máme co? Noble regimenty anebo losing loyalty, to by mi úplně nevadilo. 25% local tady, ok. Na to kašlem. Tohle v době je fun, to je v pohodě, s tím se zabývat nemusíme. Jej, oni se taky vrátili, můžu vylepšit lodě, konečně taky. A ještě bych mohl vylepšit vlastně obchodní lodě, když už jsme u toho. Tady ty a tady ty. K tomu je dobrý využít právě tu válku, když takhle někde válčíte a máte takhle lodě v přístavu, tak tohle takhle krásně můžete využít, že je, to je asi Free Company, co? Byla. Že toho vlastně takhle využijete krásně a vylepšíte si ty lodě. Když už jsou stejně zakotvený, tak proč ne? Tady jenom potřebujeme dobít ještě tenhle ten zbyteček. Je tam jako jediný, co je na tomhletom blbý, tak je to, že je z toho vlastně aggressive expansion. Za každou tu zemi bude extra aggressive expansion navíc a to mě na tom štve. A funem, ok, Royal Marriage. A teď mě napadá ještě jako s kým třeba ještě Provence, s tou Francií, sakra, ale
Já bych teda potřeboval zrušit teda Francii jako rivala. Abych aspoň někoho tady ještě měl takovýho jako důležitýho spojence, ale... Discontent Soul, OK. Kámo, nevím, jestli si úplně teď můžeš dovolit Discontent Soul. Opět přemýšlím, že bych... Uvidíme, jak to bude probíhat, kdyby tam měl fakt jako... Já nevím, kdyby teďka ztratil na 50 tisíc a neměl manpower, tak do toho půjdu, ale... Jak víme, on má těch vojáků nekonečno, tak bych to asi jinak riskovat nechtěl. Takže já si ty vojáky připravím třeba do toho Kaira, tam stejně budou zíloti sunnický, protože to tam konvertuju. Takže bychom to udělali takhle. A to Portugalsko mě teda fakt jako medí, ale to jsem tak trochu doufal v to, že to právě bude fungovat takhle a ono to nefunguje. Což je teda pro mě novinka, to je jako zajímavý, ale zase je to jedna z novinek. Tak to je hodně nepříjemný, když hrajete za koloniální země. Menší koloniální země, nemyslím tím velký, jako je třeba teďka Španělsko nebo to Portugalsko. Ale vemte si, že byste se dostali vlastně až teď ke kolonizaci, nebo já nevím, třeba v průběhu kolem 1630. Dostali byste se ke koloniím a chtěli byste třeba další ty kolonie dobít. Tak by to pro vás bylo sakramensky těžký, protože byste pak narazili na to, že když chcete někde zautočit na nějakou kolonii, tak musíte bojovat se všema těma spojencema toho overlorda, což je prostě jako masakr. Když tam dřív museli bojovat jenom s tím overlordem, tak to bylo ještě v pohodě, protože většinou to byla jedna země, právě se to dalo se to krásně takzvaně číznout, že jste toho vlastně zneužili a krásně jste si jako mohli někde zautočit, což právě byla ta vaše jediná velká šance. A teď se jako ukáže, hele, tady jsme mohli možná drillovat, co? A teď se vlastně ukazuje, že to není reálný, že to teďka zkrátka nejde. Takže, hele, tady má Portugalec 9000. Akorát je blbý, že by ho bránilo jak Británie, tak Španělsko. A je právě ten problém, jak to vyřešit s tímhletím. No nicméně, teďka nemáme válku, takže já bych mohl zrušit tohle jako rivala a nahradit ho otomanem. S otomanem to jen tak lepší nebude. A mohl bych začít vylepšovat vztahy s Francií. Máme co? Change rival cost. Tak teď už je to asi jedno. Já mám třeba harsh treatment, to je v podstatě fuk. No a ty vztahy by se teďka měly možná pomaličku zlepšovat. On by snad časem měl ztratit i ty nároky. Ne, tak on je má braný jako core, tak to je nepříjemný. To je nepříjemný. A tohle to není... ale není to ani v Trade Company, tak... Ale je to v Guinea, tam já, jestli se nepletu, tak budu potřebovat mít... Tohle, že jo? Jo. To znamená i tady. Karou a Sierra Leone. Jo, objedou bez toho... Aniž by byli stát anebo v Trade Company, takže to je to. To jsme chtěli. No ale tohle to mě teda štve. Tak já se můžu vykašlat na tohle.
Můžu si ho poslat v klidu domů. Začnu vytvářet víc těch kolonií tady doma, dokud vydělávám tolik peněz. No tolik, není to zase tolik, ale je to jako mnohem lepší, než by se dalo očekávat. A teď s těma válkama musíme být právě opatrný. Já bych strašně rád zaútočil na toho otomana, ale jak říkám, když si nedáme pozor, tak by se mohlo stát, že nejenom, že nás otoman porazí, nebo ne porazí, ale prostě budeme ještě rádi, že bychom to nějak uhráli. Ale co je důležitější v tuhle chvíli, tak je důležitější to, že by to dalo příležitost buď Španělsku, anebo Portugalsku, aby na mě zaútočilo. Třeba jako vleklá válka s otomanem prostě jednoduše zna... tohle by se dalo využít taky. Tam nároky mám, takže tebe už tady nepotřebujeme. Tady si vytvoříme nároky. Nevím, jestli někde ještě můžu nebo ne. Asi jo, tady ještě můžu. A poslat to co nejrychleji do Tunisu. A udělat si nároky tam. Takže ty pojedeš, ty to vyměníš, ty si stoupneš sem. Je nápad, že bych toho využil a zaútočil na Tunis. Tak. Spy network. Dokud ho ten otoman nebude bránit, tak toho můžu právě využít v rychlý válce s nima. Tak, využijeme další ty penízky. Tady bude perfektní obchod. Otomanovi jsme objevili agenta, což je dobře. Tady vidíte, jak strašně rychle teďka to Rakousko postupuje. A ten otoman tady furt má 70 tisíc. To je blbý, no. To je 160 tisíc ještě pořád má. Tady veze Španěl 70 tisíc. To je masakr, no. Něco vyloďuje i tady. Uvidíme možná podle toho, jak ta válka dopadne. Inovativnes, jej, děkujeme. Tady se to osvobozuje, takže tady má nějakou armádu otoman. Zřejmě. Jo, tady to začíná takhle osvobozovat, společně s Tunisem. Ten tam má těch svých 30 tisíc. Což by pro mě ale neměla být taková hrozba. Jasně, třeba takhle. Incense. Co je incense? Jo, kadidlo. To je kadidlo. Budeme kadit. No. Teď je otázka, co tomu Tunisu vzít, abych nenáštval Španělsko. Španělsko tady nároky nemá. Tak zkusíme tady najít něco, co by se dalo vypustit. Jared, ne. Mzop, nic. Asi prd, co? Tady už má nároky dokonce i Janov. Zajímavé. Ale nikdo jiný, takže zkrátka odříznout to Španělsko tady takhle směrem k tomu pobřeží. OK. Kolik nám to dá? 9 už máme, výborně. A příští už bude Miltek. To je dobré. No, tady se to mele dál, koukám. Kolik má skóre? Minus 86, to je blbý. Ale vidíte, že pak stačí vlastně mít tak silnou armádu, že vám ten nepřítel nemůže konkurovat a prostě před váma bude jenom ujíždět.
a že vy ho snadno porazíte, ale i tak vlastně si ten nepřítel nechává, jak vidíte, třeba tady 130 tisíc vojáků. Plus ještě nějaký spojenci a tak dál, takže on teďka, když uzavře ten mír, tak já, pokud bych mu nebyl schopnej porazit těch jeho třeba 40 tisíc a stack wipenout to, tak bych v podstatě neměl šanci. A Inquisitor, tak to je blbý. A tohle bude drahý. Potřebuji propustit toho jednoho a nechce se mi propouštět tohohle, protože je levnější. Dá se pak vylepšit, ale já tam potřebuju mít poradce na misionáře. Zase je pravda, ale že když teďka zautočíme na Tunis, tak pak nebudu mít šanci zautočit na Otomana kvůli tomu, že už bych byl ve dvou válkách a toho by s největší pravděpodobností chtělo využít to Portugalsko. Aha, oni si do něj takhle kousli. National Everest, jako dobrý, ale... Sakra, tak strašně nehodí, že umřel. Prestige a legitimacy... Jsou tam nějaký partikularisti. Kolik má ten Otoman? 92? Ej chuchu, kde bych věděl aspoň, kde je má? Že tohle by se podařilo, já nevím, jak dlouho to bude trvat právě, jak dlouho tady teďka jsme. Že bychom si to nechali až do příště. Tohle bude zase pekelně dlouhá válka. Já si sem stáhnu všechny ty armády. Ne, že bych jich měl teda nějak moc. V podstatě jenom 3 plus tuhle jednu. Jo, tady má 42 tisíc. Ještě možná... Nejsou prachy, ale sakra. Dej mi tam to mission list wraith. Že tam je blbý to, že on začne ten Otoman strašně rychle zase přibírat nový vojáky. A on dokud má okupovaný to území, tak bych toho mohl využít. 93, 43, jako kdyby padnul na 60 tisíc třeba, tak bych do toho určitě šel. Tady je ještě šance, že jak nemá okupovanou tu Iskandarii, takže se tam zavčasu dostanu se svojí armádou já. Dala by se pak rychle dobít ta Iskandarie, ale musím to nejdřív nechat okupovat jim a pak bychom na ně teprve zaútočili. OK, ty vztahy s tou Francií se docela zlepšily. Když si nás vypne jako rivala, tak by to nemuselo být úplně tak marný. Asi vylepším vztahy i s Portugalskem. Dělám si tady nárok na... Je to jedno. Na Tunis. Stáhnu si toho diplomata zpátky, abych ho měl k dispozici. Pojď. Ne. Pojď. A on tady někde vezl těch... Tady veze 25 bez generála. Jo, tady 46, to je přesně ono. Pojedeš sem. Chtělo by to nějaký děla ještě.
Takže tady jsou 4, tady jsou 5, ty jedeš sem a ty jedeš sem. OK. Pět, save. A šest, save. Takže šest tady, pět tady. Já nevím, jak dlouho jim ta válka právě ještě bude trvat. Tady kdyby mu někdo porazil ještě těhle 46 tisíc, tak by to bylo úplně, tak by to bylo úplně skvělý. Kdyby se za mě ještě postará o rebely. Polsko, ano. Pojď. Ne. Tak já nevím, tak já tam zatím dám asi tohodle vyhodím a budeme čekat, až tam bude Missionary Strike. Tak, dobili Iskandarii. Což je dobře. Tady veze 80 tisíc, no tady by potřebovalo právě, aby se střetli. A vyhlásili mír a už. Vypustil Hejas. Co má? 80 tisíc. Ten nikde nebojuje, to mě na tom štve. A on je dokonce s tou Etiopií teď. Ale nemá moc vojáků, má jenom 63 tisíc. Otázka je, jak rychle je otoman schopnej nabrat vojáky. To je velká neznámá teďka. No, Baborať teďka. Tady má taky nějaký 28. Tohle je zrovna udělaný tak šikovně, že to je vlastně všechna jeho armáda. Tohle by se s něčím dalo porazit, třeba s tímhle. A já tam potřebuju hlavně dojet už konečně s těma jednotkama. Tisíc. A nebránil by ho nikdo. Hele, to prostě musíme do toho jít. Pro vás do toho nepotřebuju, to by mi stejně nepomohlo. Takže... Takhle, ať seš tam co nejrychleji. A ty ho tam teď neodjedeš, co? Ne. Tisíc jako má dost těch vojáků tam v tom jednom staku, ale když já je budu mít u sebe, tak to dokážu porazit. Co já ještě můžu udělat, tak je udělat ještě jeden stak. Takhle. Ještě musím podívat, ale kolik já mám. Já už mám 34 šířku, což je hodně, no. Takže já bych potřeboval mít skutečně 30 vepředu. Ne-li víc. Spíš 34. A 10 děl takhle. Tak.
No a teď je otázka, kde je... To je kolik? 48. 48 supply limit. By byl někde tady, jak by to bylo dobrý. Ale tady je 47, když tomu dáme generála, tak to přestane umírat. To by nebylo... Nebylo špatný. OK, kde to bylo? Jo, ono to není ještě kornutý. OK. Tak někde tady si to najde, no. Je třeba 47, tady taky 47. Tady 62, tak asi teda ve Fayumu. Sice je to riziko už, ale... Ale vyplatí se. Když se to podaří, tak to bude dobré. A to vlastně bude taková poslední jednotka, která bude nejenom doplňovat ty ostatní, ale hlavně bude schopná samostatně porazit jeho největší stack. Co se týče force limitu, tak jsme pořád pod, takže tam jsme v pohodě. Lodě v tuhle chvíli nepotřebuju. Vidíte, že to bylo celkem rychle schopný se vyprodukovat. Tady já můžu zapnout vlastně tohle. Dobít co nejrychleji tyhle tři provincie a pak se zařídit. A nevím, proč tady máme 9 děl. Když jich tady mělo být 10. Zvláštní. Tak, máme prvního, takže bych měl teď vyhlásit válku. 21 level má, což máme stejnou. A vojáků má teda 77 tisíc. Jak vidíte, okamžitě bere zpátky manpower. Podíváme se schválně ještě na army quality. Morálku má menší, disciplínu má větší, siege ability má těch svých 40%, což je masakr. Profesionalizace už se mu sundala na 20, takže to je docela good. A co se týče teda... tohodle, tak infantry 40 kalorie nemá, artillery manpower 37 tisíc, já si myslím, že tohle hratelný prostě je. Takže, přátelé, nevím teda, kde je Biapas, přiznám, vůbec netuším, takže by někde, Merety, Hasa, Jemen, nevidím to tady nikde, to mi ale nevadí úplně. A jdeme do toho. Tohle. Samozřejmě bych mohl říct, jo, on má tady tornádo. Ale má Black Flag, tak by mě zajímalo právě jestli... Transport, ne, to já si počkám teda. Jestli s tím Black Flagem bude muset odjet nebo ne, vypadá to, že jo. Že to mi dává zase čas, že mu můžu, hele, on to tam drilluje. On to tam drilloval. Je otázka, kam je odváží. Tak tohle rychle prorazit, ať máme ty vojáky k dispozici. Mezitím se dodělá tohle. Pojď hodnej. Tak. Tohle vypnem. A teď to chce prostě... rychle mu zabrat nějaký forty a co nejrychleji vlastně uzavřít ten mír. Tady on se musí vrátit, s těmhle já nemusím dělat nic naštěstí.
Teď tam problikli a já jsem si toho nevšiml, kolik... Jo, tady 44 voja. 44 tisíc, 24... 24 tisíc pěchoty, 20 děl. To není zrovna málo. Proto já tady potřebuji mít poblíž... Nice, Iskandaria padla. Budu tady potřebovat poblíž právě dvě jednotky. Který to budou doplňovat. Dvě budou siegeovací standardně. A jedna, tato žoldácká, bude doplňovací o tu infantry, protože tady nic jiného není. Tak a já budu chtít teda tyhle tři provincie a to je vše. Prachy, kdybys mi jako dal, by to bylo skvělý. Tak. Takže bychom to nastavili takhle, mezi tím se dodělává tady armáda. A super je vlastně, že mezi tím můžou přijet ještě mý vazalové. S Portugalskem už jsme na plus 18, což je taky dobré. Oho. Tohle já zkusím ubojovat. Ještě bychom tam případně mohli poslat tohle. Máš svýho generála, OK. A ty teda můžeš dostat tohodle cikunde. Tohodle. Tak uvidíme. Teď se ukáže ta pravá síla té taktiky a té disciplíny, kterou my máme větší. Teda ne disciplíny, ale morálky. No, je to tip-top. Blbý je, že my máme za terén minus 2. Ale je nás tolik, že si myslím, že není schopný vyhrát. Výborně. Všechno krásně se to doplnilo. Nejvíc to manpower stálo právě ty žoldáky. Takže je super, že jsem se toho zbavil. A musím se jaká pohlídat teda, kam pojede s těmahle těma jednotkama. Aby se co nejrychleji taky dobili. Co nejrychleji dobili ty forty. Tak. Víte tady někdo? Jo, oni tam jedou ti rašídi. Tady já už to mám skoro dodělaný, ale... Nic, já to tam zkusím poslat. Mezitím se udělá tato jednotka. A tu já tam pošlu do boje potom taky. Oh, to jsem nemusel. Takhle. To už asi nestíhám. No, můžu to zkusit, ale... Yes, stihli jsme to. Porazili jsme ho po druhý. Wow. Jené, to veze pomalu. Rašídi už jsou tady, fun zatím nic moc, ale už jsme tady jako napitlíkovaný, což je to nejdůležitější. Tak, tohle máme, takže já se s tím stáhnu sem, abych mohl doplnit tady ten fort, kdyby náhodou tady se něco dělo. Jo, tady je ta jedno dělo, aha. Tak a s tímhletím vlastně já můžu vyrazit směrem sem. Sem. Výborně. Tak, tady to padlo. Že si takhle budeme dělat takovej štít proti jeho armádě. Super. Můžeš pokračovat. Tyhle nic neuděláš, ty jedeš bůh ví kam. Tady se porazí. Super. Konflikt v Timuridech, OK. A trade si můžeme dovolit ještě.
Jako teď moc šancí nemá, nesmíme udělat jenom nějakou velkou chybu v tom pohybu. To, když si uhlídám, tak si myslím, že je v podstatě vykonáno, dokonáno. A stačí mi to tady jako hlídat. To s tímhle tím nikam neodjede teďka. A mezi tím vlastně dorazí moji vazalové a dobijou za nás ten zbytek. Jo, tady já můžu krásně zamčený pohyb, takže to tady ubráníme. Plně v pohodě si myslím. Tak, yes. Takhle. Tady. Stoj. Tady mu porazíme tohle. Tady nám teda projel s 5000, ale to není úplně likvidační, protože tady máme další vojáky. Děláme radši takhle. A jo, stihli jsme to, nice. Nice, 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 takže jsme ho porazili. Tady jsme u něco stack wipeli. Tady to bude těsná možná i prohra. Ne, tady to možná vyhrajem. Hele, výhra, super. Tím pádem, pokud jsou v síle, tak to uděláme takhle. Jako je silnej, je fakt jako masakr silnej, to zase neříkám, že ne, ale... Ale... Dá se už určitě nějakým způsobem porazit. Jak říkám, jenom to je o tom teďka zmanageovat ten pohyb. ...31% a jsme na minus 71, takže si myslím, že budu schopnej to skóre nabrat. Tady to bude stack wipe. Tady mu to prorazím, vezmeme si, hele, nějaká nová reformička tady je, poslední už. A co my chceme, asi absolutismus bych vzal. Republiku určitě ne, teokracii taky ne. Administrative policy plus 1. A to je jenom possible, ne? Jo. To nechcem. Takže vezmeme absolutismus. Tak. Ale samozřejmě čím rychleji ho najdem tady s nějakýma jednotkama, tak tím pravděpodobně ho stack wipenem. A teď můžeme vypnout. Já nevím, kam prchá se svýma jednotkama. Sem, že by jel až. Připadá zvláštní. Možná jo. Tady už je taky na cestě. Ne? Tam já bych se pak musel možná s něčím ještě vrátit. Tady mu zkusíme wipenout těch 5000. Bude dobít další provincie. Taková otázka, jestli chci vlastně víc než tyhle ty tři provincie. Důvodem je to jednak, abych ho úplně nenaštval, ale zase na druhou stranu, čím víc mu toho vezmu, tím slabší on potom bude do budoucna. Zase na druhou stranu, mně už je to úplně jedno, jak pak bude silný nebo slabý, protože my budeme natolik silný, že on stejně nebude mít šanci nám cokoliv udělat. No jo, bude mít dobře, jak přeháním, ale takovou šanci už mít pak nebude. Je, takže čas ještě pořád je. Tohle bude tip-top. Ale padl ma další fort, to je super. Tak. 44%, to už se blížíme, mám pocit. Minus 36. Dělej, stack wipeni to, ještě ne, dobře. A tohle zkusíme udělat, já pojedu radši s ním, přece nevím,
Nevím, kam on přesně míří s tím. Ale tady má nějaký jednotky. Výborně. Čím víc jednotek mu takhle zabijem, tím je to i lepší pro nás, co se týče jednak válečního skóre, ale jednak i kvality té armády. Protože... Kam on s tímhle jede? Protože já tím nabírám docela dost army tradice. Když se podíváme třeba tady na výsledek tohohle toho boje, tak já jsem z toho dostal 0,3 army tradice, což je ve výsledku dost. Ono se to třeba nezdá, ale je to velmi, velmi slušný. Tak, tady já to takhle carpet siegenu trošičku. Tak. Co je tohle? Ježišmarja, teď nás tady otravujou s tímhletím, jo. Possible Advisors plus 1 by bylo ale dobrý, já bych to potřeboval právě tady, protože jsem na to úplně zapomněl samozřejmě. Vyhodíme tohodle. Ale stojí to hrozně moc dukátů, tyjo. Asi nemůžu dovolit takový prachy. Příliš mnoho peněz žádáš. No, jestli se mu stack wipne tohle teď. Jakože nestack wipne. Tak, to je škoda, no. Tady by se stack wiplo, tak bych měl jako značnou výhodu, řekněme. Ale nestack wipne se to, no, oni tě žoldáci prostě nejsou tak silní, jak bych je potřeboval mít, no. Když tam nejsou koně ani děla, tak prostě nestack wipnete, ani kdybyste se rozkrájili. Abych mohl zkusit takhle, tohle sem a tohle sem. Tak. Teď už by to vít jako mohlo, nice, teď už se to stack wipelo, paráda. A tady se to stack wipene taky. Nice. Mise, proof of strength. Máme víc než 50% proti jakýmukoliv Great Power. Na to jsem úplně zapomněl, přátelé. Wow, pecka. Takže to nebylo, takže oni na nás nemají takový skvěl. Jak je to napsaný schválně? Any Great Power has less than 50 war score against Congo. Přátelé, nezlobte se na mě, ale tohle v angličtině znamená, žádná velmoc nemá 50 skóre proti Kongu. A ne, že Kongo má alespoň 50% proti jakékoliv velmoci. Což by mělo být správně. Takže tato mise je napsaná blbě a znamená to, že proti té velmoci musíte mít vy 50% a ne oni míň jak 50%. Takže... Tohle bylo jenom mistype z paradoxů, že to úplně jako nezvládli. Takže jsme splnili misi a co se to stane? Stop power projection, morálka armády na 20 let. Hele jo, teď to potřebuju. A dokonce máme afrického hegemona. Wow. Což znamená, do konce hry National Unrest, Prestige Decay, Governing Capacity plus 10%. Provinces of the Culture Group, Southern Africa, East Bantu, Great Lakes will now suffer from penalties. Hegemon Southern Africa gets removed should Congo switch its culture group. Jo, jasně, že nemůžu switchnout kulturu, a tak to mi nevadí. Wow, takže mám plus 100, teďka jsem dostal PP. Wow. Tak to jsem nečekal, ok.
Děkujeme, přijďte zas. Tady já bych si rád pohlídal, až přijede těch jeho 30 tisíc někde. Jo, on je veze dokonce tudy. Tak to než dorazí, tak to já mám spoustu času tady, cokoliv. No tak toho rozbijem úplně, co to půjde. To rozbijem úplně, co to půjde, přátelé. Stej ty, jasně. Já si teda jako pro jistotu samozřejmě ty armády sjednotím, jo. Nejsem zas takovej šílenec, ale uvidíme, kolik vlastně budu schopnej na něm reálně nabrat. Jak to udělal? Kolik budu reálně schopnej nabrat skóre? S tímhle by se porazilo tohle. Ale proč? Tak. A tohle může jít jako záloha sem. Tohle sjednotíme a můžeme to poslat třeba sem. Tady pod Black Flagem 800 lidí, OK. Mě úplně nevadí. A kolik on má teda? 46 tisíc a 18 tisíc tohle. To znamená, že má dva staky. Jeden veze tady a to bylo kolem 36, tak jako odhadem, 36 tisíc. Takže někde bude mít ještě 20 tisícovej stak. Což ale se všema těmahle armádama já jsem schopnej porazit. Protože já mám u sebe, tam taková hrozí akorát tady vlastně, že porazí tohleto ve fortu, což by bylo nepříjemný. Vyhlásit mír už můžu. Což by bylo báječný. Kdybychom jako dokázali od něj revouknout tyhle tři provincie, jak by to bylo skvělý, aby se na nás vykašlal. Respektive všechny ty nároky, který tam teda jinak má, asi by bylo jako lepší říct. Tak, tohle to je naše, takže já se zapnu samozřejmě Force March. I tady. Musíme to tlačit, protože on to zase spamuje ty jednotky. Prostě nesmysl. Ne, že by mě to vysloveně nějak vadilo. Že by to bylo game breaking nebo cokoliv, ale ten jeho způsob jako fungování už sám o sobě je dost game breaking, takže nechce se mi tam jet, když tam nevidím a nemám tady zálohy. Musím to zkusit udělat. Hele. Bych právě potřeboval, aby mi to tady naskautoval někdo jiný. A já u něj asi nemám spy network. Což bych strašně chtěl, ale bohužel. A tohle zruším. Třeba bych mu mohl ukrást mapy, ale nic, zkusíme to teda takhle, no. Mám sice takový pocit, že on to tady někde objede, ale v hlavním městě mu něco stojí. Mogadishu to tady takhle přejelo. Bylo hodně zvláštní, ale jsme to zkusili udělat teda takhle. Military, tady 48 tisíc ztratilo lídra. Pojď někoho dobrýho. Aha, OK, tak to dáme jinak. No a kde je ten špatný teda? Tady je jeden, tady je druhý. Ty máš svýho. Tady je třetí. Jo, tady. Už je mi to jasný. Takhle. Dobré. A výborně, padlo to. Padlo. Takže pojedem dopředu. Když ho budeme tlačit takhle,
Tak to bude skvělý. Jde jenom o to, že on tady má už... On už tady má právě těch svých, já nevím, 50 nebo kolik tisíc. A víc než 60% já už z něj teďka stejně nevydindám. Mohl bych zaútočit teoreticky na Tunis. Šlo by do toho Miláno, což mě úplně tak neštve. To by se mi postaralo potom Provence. Takže teda takhle. No. Já se pro jistotu podívám. Co bych jako byl nerad, kdybych toho potom nedosáhnul. Je to Asie, dobrý. Že fakt se to do toho nepočítá, ta Palestina už. A teoreticky, co tam je? Provence tady má nároky, aha. Goddammit, tyjo, kolik oni tady mají nároků? No, to je zajímavý. Tady bych vlastně Provence přizval jako... Teď by to totiž ještě šlo udělat. Já bych Provence mohl teďka dát Call Ally a mohl bych jim dát všechny tyhle provincie. To je lákadlo, co přátelé? Protože já se tam k ním cpát nechci. Sem se nacpe ze severu Rakousko, potom i Rusko a ostatní země. Mně jde spíš o tohleto. A kdybychom společně Francie, Provence a já pak udělali takový trojblok tady na Španěla s Portugalcem, tak by to do toho konce hry šlo nějak udělat. Takže já dám tohle. Dám Call to Arms. Jsou tam. Tak je to dobrý. A schválně jim to sem dáme. Samozřejmě asi to nevíde úplně na všechno, ale... A nebo bych mohl teoreticky vzít tu Sidiu třeba a vypustit tu Sýrii standardně. To je vlastně taky možnost taková do budoucna. V Reconquestu potom jim vlastně něco sebrat ještě. Já bych teďka vlastně anektoval Mogadishu, čímž bych získal ten jeden slot. Tady se bude krmit Maroko. Tohle si vezmu sám. No, taky je to možnost, že bych vlastně vzal Antakiu, že bych vzal sebe, že bych si ji vzal já. A tady bychom dali teda jenom ono už to nejde, jo. Aha. Když jsem jim to jako jednou dal, tak už jim to nejde vzít, jo. To je pěkně pitomý teda. Mě totiž blbý, že když já to dám... A zase na druhou stranu byl by to úplně jenom můj vazal, takže by to za stolik nevadilo. Dobře, ale tak nechal bych jim teda tohleto a dal bych jim spíš tyhle věci, co jsou někde tady. Tohle asi taky můžu dát, když tady je vlastně Jeruzalém. Global Yearly Prestige, Missionary Strength. Podmínky tam jsou nějaký, co muslimové k
křesťani, no tak to dáme jim, protože to já bych stejně nesplnil. A to je, jo, ještě tohle, ale tady je zase něco. Sakryš. Syrská kultura. Jo, to je v pohodě. Není to v pohodě. Musel akceptovat a to se mi taky úplně nechce. Takže bychom to nechali takhle, tyhle ty další věci už jim nedám. Jednak tady teda šam je 24 development. Ale je to fort, který pak nabízí do budoucna možnost nabrat várskóre. Takže takhle, a jestli by to šlo vzít takhle. Nešlo. Minus 53, to je škoda. Jo, ona ta Antakya je strašně, strašně drahá. Tak já se na ně asi vykašlu. Necháme to teda takhle. Tady bych si vzal, nevzal, sakra, proč ne? Dobře, tak já bych vzal jenom tu Antakyu, takhle. Vypustím Sýrii jako vazala, pak bychom to případně nakrmili od tohleto. Na zbytek kašlu. Jediné, co se budu muset vyhnout, tak je s těma armádama teďka jezdit okolo. A teď je otázka. Jo, to je revouknutí kóru, jestli tady nějaký kór ještě má tady na Fayum. Kolik by mě to stálo? To docela jde. To by asi šlo, takhle bych to nechal. Tak. Takže s Otomanem jsme vyhráli, přátelé. Už se zablejskalo na lepší časy. Teď tady si jenom musím dát pozor na ten pohyb těch armád. Předpokládám, že bych chtěl zautočit na Tunis, takže to uděláme tak. Ne. Pojedeš sem, tak pojedeš sem a pak sem. Tak. Že já kdybych je strčil do této provincie, tak už by pak nemohli jet přes jeho území dál. Protože by se jim zrušil Black Flag. Těhle 48 tisíc já nechám hlídat tady. Takhle, rebeli. Těhle 31 pošlu. Ne. Pošlu sem. Ne, to je chyba. Takhle dokola. Pějme píseň dokola. Jsi nastavený a zbýváš ty. A ty, kamaráde, budeš hlídat tady. A jedeš pěkně blbě, to je skvělý. Ne, proč vrchem? Potřeba byl spodem. Ty vojska jsou fakt úplně blbý. Byl třeba sem, tak. Tohle je v pohodě. Přemýšlím, jestli bych to ještě zlevnil o něco, kdybychom to tady... To nemůžem. Koncentrovat development tady nejde, jo. Nic mi to nedá, OK. Dobrá, v tom případě teda... Tak to.
tady můžeme rovnou dál zapracovat. Tak, takže pohyb armád by byl nastavený. Já myslím, jak jsme na tom tady s Aggressive Expansion. Celá v pohodě, jako. Žádná Aggressive Expansion není. By se dalo v rychlosti právě ještě jako smáznout nějak tu Etiopii. On je jenom s Portugalskem. No, vidíte, že to taky není málo vojáků. Vidíte, že to není málo vojáků. 137 tisíc Portugalsko. Co pak má Portugalsko za libem? A je pravda, že ale jinak jako líp už bych se k němu ale nedostal. Protože když bych zaútočil tady, tak ho budou bránit tihleti. A to já nechci. A když bych zaútočil na Etiopii, tak by ho bránilo jenom to Portugalsko se svýma spojencema, takže to je do budoucna velmi nadějné. A samozřejmě se pokusím toho nějak využít. Teď teda využiju veškerých těch peněz a postavím ten obchod, protože ten nás vystřelí v tom výdělku mnohem vejš. Tady vidíte, že nevím, kolik to bylo přesně na začátku, já jsem na to koukal. Kolik tam bylo, ale nevím, jestli to bylo 60, 70, 80, nevím přesně. Nicméně za dobu tohoto dílu jsem docela dost jako navýšil ten trade, takže za to jsem určitě moc rád. No a takže tohle to máme. Já vypustím rovnou, nebo ne? Ne, 6 ze 6. Jak to, že mám jenom 6 ze 6? Provence, Rašídi, Maroko, Fun, Mogadishu je ne. Já měl asi 6 ze 6, že jo? Jo, asi jo. No. Že teďka vypustíme tu Sýrii. Jsem nemusel vlastně kórovat. Tak, je, oni nejsou, tak improve relation ještě. A Syria, send. Ano, mám teďka příliš vztahů, to vím. To se, přátelé, nedá nic dělat. Tak, takže tohle bychom konečně měli nějak vyřešený. Taky jsem mohl ty prachy utratit možná za monumenty. Všechno teda teďka musíme ještě přidat. Ty, já jsem na to možná zapomněl i předchozí díl už. Mě tak napadá, když nad tím přemýšlím a viděl jsem, kolik se tam těch provincií teďka přidávalo. Tady taky. No možná jsem udělal chybu, protože nevím, jestli se tam nepřidají ty provincie, které já potřebuju ještě překonvertovat. Jo, Sierra Leone a to Karou. Tohle už skoro je. Jo, ale ono to tam nepokračuje, protože já nemám toho troubu, co? Jo, mám tady konečně jednoho. Aspoň, no hurá. Udáme aspoň jeden level. Pak stejně dostaneme lepšího. Teď konečně bude dál pokračovat tohle. No, tak aspoň, že tak. Siege ability. Ale já si nemůžu dovolit být ale pozadu.
Zas na druhou stranu Siege Ability udělá možná víc než ten jeden level military, ale zas na druhou stranu já, než budu mít potom další level military, tak mě můžou předehnat ještě víc, takže radši to nebudu riskovat. Máme tady teda jednoho volného obchodníčka. Tady je, asi tady, možná 365 a vybírat to tady. Sem to posílám dolů. A teď je otázka, jestli by se nevyplatilo víc. Asi ne, tady je všechno 90, 95%. Napadlo mě posílat to sem a tady to vybírat, ale... asi by se to nevyplatilo. A sváj, počkáme, kolik tady bude vybírat. 7 dukátů, wow. Tak, překonvertovali jsme tu důležitou provincii a já jsem se chtěl podívat. Jo. Tohle ne a Kairou taky ne. Tak hele. Abych je mohl překonvertovat. Když už mám tu možnost. Tak. No přátelé, a tohle bude pro dnešek všechno. Abych to nějak zbytečně, no ne zbytečně, ale abych to nějak extrémně nenatahoval. Připravím si asi rovnou vojáky tady někde u Etiopie a budu se snažit dobít tady ty menší zemičky. Vypadá to, že možná budou nějak provázaný ještě spolu, což je pro mě výhoda. Jima, Jemen je tady navíc, dobře, ale když tam dáme tyhle dvě takhle, tak budu schopnej vlastně dobít všechny ty tři země najednou, takže tam by to bylo v pohodě, jenom si tam musím dovést tuhle tu armádu a to bude všechno. Takže to máme tohle. Postarali jsme se teda o hrozbu otomana konečně. Máme jeden nepříjemný trn z paty máme vytrhnutý. A příště bychom se možná podívali teda na ten Tunis. Armádu nemá, takže to by určitě šlo taky. Nevím, jestli full annex, to se s vámi podíváme. Snešlo, 148%, takže dvě války. Takže by jsme se ho snažili samozřejmě odříznout od toho Španěla. A co tady vytváří Francouz? Francouz, ne, to je Provence, už já jsem se říkal. A Francouz minus 45. Kdyby jako chtěl vzdát to svoje snažení, tak by to bylo báječný do budoucna. Málo vojáků zrovna nemá. Rakousko nás má hodně rádo. The fuck. Vydrž, kámo, vydrž. Tohle musí být. Nice. Tak, hehehe. A máme alianci s Rakouskem. Pecka, přátelé. To je pecka. Toho jsem chtěla dosáhnouti. A hlavně, když teďka se mi podaří poslat tam diplomata Curry Favors, kolik bude? 0,27, to není tak strašný měsíčně. Mně jde hlavně o to, že já když naberu Favors s nima, tak pak budu moct vypovědět z alianci se Španělskem. A tím pádem pak ten celý řetězec bude o to slabší. No, vidíte to, že Španěl hnedka se tady pokouší o něco. A
na otomana já už se asi vykašlu tady s diplomatem. Pošlu ho asi do Španělska, aby jsme ho trápili hlavně i diplomaticky. Francie nás o to má jako víc nerada, to celkem chápu. Tak přemýšlím, jestli by to šlo nějak uhrát s tím Portugalskem. No uvidíme příště. Nechám to takhle, pošlu takhle allies, aby pracovali diplomati a takhle bych to teda do příště nechal. Armády jsou nastavený ten pohyb. Co se týče Mogadishu, tak musíme počkat, až budu mít 190. Tady se obávám, že má Španělsko africkou, jasně, Afrika kontinent, takže to tomu budeme muset sebrat. Tohle taky určitě. Takže tomu Španělsku je co brát. Ale pokud bude Španělsko jedinou hrozbou, tak si myslím, že by to do konce hry šlo uhrát. Takže příští díl Tunis. Malý zemičky u Etiopie, ekonomika a pak asi na závěr podle toho, jaký budou vztahy a jaký budou možnosti, tak kombinace Etiopie, Portugalsko. Takže na to jsem hodně zvědavej. Tentokrát jsem měl dost stažený zadek, nejenom z toho, že Otoman samozřejmě není úplně slabý. A vždycky vás může ještě jako překvapit. Ale hlavně, že když už do té války teda s nima jdete, tak že jsem měl pak stažený zadek právě z tohohle toho trojlístku žluto-modrozelenýho, který by nám zatopil asi jako mnohonásobně víc, no. Takže to jsme naštěstí zvládli. A vypadá to zase o kousíček líp než na začátku tohohle toho dílu. Takže já vám moc krát děkuju za to, že jste se dívali. Doufám, že stihnu tenhle ten díl vydat zavčasu, protože si nejsem teďka úplně jistý s tím uploadem. Snažím se teďka držet ten dvoudenní interval, za což doufám, že jste rádi, že máte takovouhle možnost poměrně záhy sledovat celou tu sérii. Nevím, jak dlouho se mi to bude dařit takhle držet ten interval, takže doufám, že ještě dlouho a doufám, že vy to náležitě oceníte. A taky doufám, že náležitě oceníte tady moji snahu a pokud byste měli nějaký návrhy, přes co se kam dostat, jak je třeba možný, nebo jestli o tom něco víte, že by paradoxové změnili ty vztahy, co se týče útoku na kolonie, tak bych určitě taky chtěl slyšet. Je to možná kvůli tomu, že nemáme, že to není kolonialismus, casus belli. To jediný je taková moje myšlenka, která mi tady hraje roli. Že kdyby to byla moje kolonie a útočil jsem tady, tak by to bylo možná braný jako kolonialismus a v tu chvíli by ho bránilo jenom to Portugalsko. Pokud to tak je, budu rád, když mi to potvrdíte do komentářů. Pokud to tak není, tak taky budu rád, když mi to potvrdíte do komentářů. A jinak samozřejmě za každý další komentář jsem vděčný jako vždycky. Takže mi nezbývá nic jiného, než vám popřát hezký zbytek dne, týdne, dobrou chuť, dobrou noc, dobré ráno, záleží na tom, kdy se díváte. A věřím, že se spolu uvidíme u dalšího dílu Evropy Universalis 4. Tak se mějte krásně, ahoj.